Všechno vící je pam. Babičko bel, babička plakala, dědek se smál. Babička plakala, dědek se smál. Ženich nepil, já jsem ho viděl. Ženichu, napis. Já jsem to nej. Ty jdeš z kola ven. Ženich to odevzdal. Jirko, tady máš úplně na to je prostřední. Ženichu. Vy máte náročný úkol se sebou. Jsi to tady dotáhnout do konce. Jasně, Abych ti byl funkční večír. No právě. Ale houby, na to máte celý život. Jak dlouho 6 let, jak dlouho se to chystá? 6 let? jako husička. 8 let. A pak nebyl funkční trochu. Ještě budete dělat trakače. Ještě bude dělat trakače. Ale Ale to musí být, aby byl se mnou, jinak jako s někým jiným. To musí s tebou. Jo, musí. Jo, nemusíme k jiné. Ta říká furt, strýčku, už nepij. Lucinka, to když jsem byl ještě mladý, tak jsem byl na zapíjení, když se narodila. No. já jsem tam byl taky, jsou tam v záběru. Teď už jsi chlastal. Nějaký strýček tam hraje na saxofon.